jednoznačně. Ale teď bacha! Tolik se velký potlesk! Tohle dělá na takový jediný v českém pise. Pozadu na zadní, on se zblázní. Letý Frérek, který to ovládá. Prosím vás, když dojde k nezvládání si to nějak pozdravit respektovám, protože je to člověk, který miluje show, za vám ukázal to všechno, více se vám učil představou. Martin Grátný! Jinak tohle všechno zvládá jeho staříčka MZ. MZ je o 10 let starší než on. Je to holka, která je lehce moletá, ale protože Martiny miluje, tak si ji pořád hladí každý večer v bakáce, kde písí. Tak tohle je účastná práce. Jinak prosím vás, Martinovi máma dneska zakázala, aby tady dneska vystupovala na Bonfrenu a je tady. Tak si to užíváte, že kdybyste tady neviděli mámu od Martina Krátkýho, která chce se řezat, taky prosím vás nepušte na dlouhu. To by skončilo. Martin Krátký! Děkujeme našim partnerům, děkujeme Rádiu Relax, děkujeme Rakovnickému pivovaru a pivu Bakalář, děkujeme městu Nechrápejte tlesky, které odříkáte klučina na sročení. Nastíkujete nám ještě informaci od bakalářů. Došla Linča, ale do 10 minut bude nehalko pivo. Je krásné, jste si chtěla tu krásnou červenou limonádu, tak to nevadí, tak asi zase sušit. Ale já věřím, že on zapáte něco vymyslí. Jinak